Dobrý den, vítám všechny fanoušky porubského hokeje a Kláry Peslarové zvláště, kterou jsme si pozvali na první videorozhovor v historii Facebooku a webu HCRT Torax Poruba 2011. Jistě víte, Klára Peslarová, jméno vám není určitě nikomu známé, v Porubě působila od svých mladých let do nějakých, nevím jestli 16, 17, poté nám to určitě řekne ráda. Nyní je to velká hvězda švédského hokeje, české reprezentace, aktuálně jediná držitelka zlaté hokejky z porubských odchovanců vůbec a dokonce třech hokejek. Takže vítám tady Kláru. Ahoj. Já zdravím. Jenom předesílám dopředu, že my dva se známe již poměrně hodně dlouho, tak si budeme týkat, snad to nikoho neurazí. A začneme prvním dotazem vůbec, co se týče zlaté hokejky. Jsi čerstvě držitelkou společně s Pastrňákem, oba dva Severní Morava, případně Slezsko. Jaký je to pocit obhajit, nebo obhajit po třetí, držet tenhle titul v rukou a mít tuto čest? Tak je to krásný pocit, co se týče toho, vlastně celkově se zúčastníte zlaté hokejky. A mě samotnou to těší, že jsem vlastně byla zvolena všemi těmi trenéry a nevím, kdo všechno hlasoval. A jsem nesmírně ráda a budu na sobě dále pracovat, aby jsem mohla dokázat výsledky dále. No. Možná divakům a čtenářům webu řeknu, proč si takhle voláme. Je to tím, že jsi momentálně ve Švédsku, nejsi v Ostravě, takže to byla asi jediná možnost už zapojit moderní technologie. A když už jsi v tom Švédsku, dokázala by si nás pozdravit už ve švédštině, nebo je ta řeč tobě zatím úplně cizí? Řeč mi je taková, stále taková cizí. Snažím se rozumět řeči. Napůl už takhle jako rozumím, nebo dokážu si nějak spojit, ale nejsem schopná odpovědět. Znám jenom takové ty základy, jakože pozdravení, poděkování, zeptáním se, jak se máš, odpovědět vlastně na tuto otázku a možná nějaké ty sprosté nadávky, no. Takže dokázala by si pozdravit teda diváky tady, nebo vůbec? Hej, alihopa. Zní to fajn. Já si možná pamatuju ze švédštiny slovo tak, že to bylo snad děkuji, nebo něco podobného. A to jsou snad moje jediné znalosti švédského jazyka. Tak v současnosti už budeš třetím rokem v týmu Modo, jestli se nepletu. Letošní rok byl takový těžší, přesto jste hrali nějakou, já nevím, jestli nazývám správný jmény, něco jako baráž. Každopádně gól si nedostala ani jeden, takže úspěšně jste to odehrali. Co bylo letos takové klíčové, že ta sezona nebyla úplně optimální? Tak vlastně odešly nám hráčky, které byly klíčové pro nás. Odešly nám vlastně dvě velké hráčky, které si mohly vzít puk za brankou, projet celé hřiště a dát gól. Takže vlastně tady to nám velmi chybělo. Odešly nám zkušené obránkyně taky. Takže to bylo celkově takové od základu postavené. Z začátku se nám docela i dařilo. Uměli jsme potrápit soupeře. Měli jsme tam i nějakou výhru, no, možná i víc těch výher. A potom se to vlastně nějak okolo října, listopadu zlomilo. Nebyli jsme schopni dát gól. Trápili jsme se a tady to bylo klíčové, no. Takže vlastně naše psychika celkově šla dolů. Snažili jsme se furt držet pohromadě, snažili jsme se furt vzájemně podporovat, ale jakmile se nedaří, tak je ta negativita v kabině i tak celkově, takže tady to nás, myslím si, že zlomilo, ale furt jsme se nějak snažili, nebo někdo se aspoň snažil, no. Někdo se snažil. A každopádně o to větší překvapení pak ten zisk zlaté hokejky asi byl. Když vzpomeneme tu sezonu, která ve Švédsku asi nebyla optimální, byť zase v národním týmu, to je přesný opak. Tam si myslím, že se českým ženám, děvčatům daří, byť stále chybí úplně nějaký ten velký úspěch, což asi ještě otázka, jaké budoucnosti. Tak vlastně já mám ve Švédsku vlastně tým, kde hraju celkově, kde se připravuju, kde mám tréninky, kde mám zápasy,
kde jsem s tím kolektivem a potom vlastně ten národní tým, to je takový bonus pro mě. Že vlastně je mojí čest reprezentovat Česko a je to takový ten vlastně výběr nejlepších holek, co v Česku má. Takže vlastně ta úroveň je někde jinde a myslím si, že vlastně to Švédsko mě letos hodně připravilo, co se týče vlastně po té psychické stránky, co je vlastně to nejdůležitější. Takže tam jsem byla hodně, hodně připravená, hodně sebejistá i. Takže turnaje vyšly a to tam mi hodně pomohlo. Takže dá se říct, že všechno špatné je pro něco dobré. Přesně tak. Přesně tak, perfektní. Když si vzpomínám, tak za Porubu si chytala, nevím, do těch 15, 16, 17, ale už v těch 15 si poprvé skočila do české nejvyšší lize v Karviné, v bráně. To byla ještě první sezona, tam myslím, že mistrovská nebyla. Myslím si, že až v té druhé, do které si naskočila, už myslím, že od začátku ta už byla hned oslavena tím titulem, který myslím do té doby snad jenom měla Slavie, jestli se nepletu, a poté jste se nějak s tou Slaví stále přetahovali o ten titul. Dá se to vůbec srovnat ta česká liga třeba s tím ruskem nebo s tím švédskem, nebo je to úplně nějaká, když si na to vzpomeneš, tak je to šílené dětství, které už je dávno za tebou a jenom se tak usmíje, že to byly hezké chvilky. Tak v té době, kdy jsem vlastně začínala v ženské lize v Česku, tak většina holek taky byla v Česku. Ať je to můj ročník, ať je to holky o rok, o dva starší. Takže ta liga měla stále úroveň. Byly to holky, které hrály za kluky a vlastně ty volné víkendy šly hrát za holky. Takže vlastně ta liga furt měla úroveň, furt to bylo, dá se říct, na úrovni. A vlastně ten první rok, ten jsme prohráli ve finále. Další dva roky jsme měli vlastně zlato. A ta liga v Česku už pomalu padala, protože vlastně holky odcházely, ať už jsou to univerzity, nebo zkoušely hokej v zahraničí. Takže liga padala a když si vzpomenu, když jsem byla první rok ve Švédsku a jela jsem se podívat na to finále, tak už šlo vidět, že vlastně ta liga podala. No. Takže je to, pro mě to je taková škoda, že stále si myslím, že máme holky v Česku, ale bohužel ten hokej není sponzorovaný dostatečně. Chybí sponzoři a ty holky si to musí platit sami všechno. Ať už jsou to ty výjezdy nebo nějaké ty zápasy a všechno. No. Takže tady tomto to je takový mínus. No. Takže ty holky to berou fakt jako rekreačně, že to baví, že to chcou dělat jenom tak jakože pro zábavu, pro srandu. A tam v případě vlastně i ta kvalita padá, když mají dvakrát týdně trénink a pak si jdou o víkendu zahrát zápas. No. Dobře, já si možná také vzpomínám, že jsi tehdy koketovala snad i s Amerikou nebo s nějakou soutěží za oceánem. Na čem to tehdy nedopadlo? Bylo tam takových víc faktorů. Ať to byla škola, musela jsem vlastně dokončit střední školu v Česku. To bylo první. Až pak se mohla odejít do zahraničí. Druhá věc tam byla to, že v té Americe jsou tři golmani v týmu. Některé týmy mají, že se všichni tři golmani oblíkají do zápasu, ale zasáhne pouze jeden. Některé týmy to mají tak, že vlastně nováček tak si zachytá možná dva, tři zápasy za sezonu. Když se podaří, tak i víc, ale je to takové, že spíš jsem dala přednost tému evropskému hokeji, no, kde byla i větší pravděpodobnost nebo větší možnost studovat školu na dálku a vlastně být stále v kvalitní lize. Co, když jsi zmínila tu školu, je to podmínka spíš té Ameriky nebo to bylo něco tady dané, nějaká legislativa Evropy, že pokud chce jít někdo do Ameriky, musí mít tu školu za sebou střední? Tak tam je to dané tak, že vlastně já jsem nechtěla jít do nějaké nižší ligy. Chtěla jsem jít vlastně do té univerzitní ligy a tam je podmínka odmaturovat vlastně v Česku. No. Takže to je přesně opak, co se děje kolikrát v českém hokeji, jde to vzdělání až úplně to poslední a hlavně hrát hokej. Super. V Rusku jsi odehrál v Krasnojarsku jednu sezonu, tu považuješ za úspěšnou nebo ani ne? Považuji to za úspěšnou.
Bylo to něco nového pro mě. Bylo to vlastně první tým tak celkově zahraničí, co jsem mohla zkusit. Bylo to 6-8 hodin od domova, když si to takhle vezmu. Takže vlastně nějaká novinka pro mě. Vyzkoušela jsem si zahraniční hokej, osamostatnila jsem se, takže beru to hodně jako pozitivní. Velký přínos. Poté se vrátila sice přes Švédsko SD, kde si hrála 2 sezony, tak se nakonec vrátila na rok zpátky do Poruby, do Karviné. Co tam bylo důvodem se vracet z takových prestižních soutěží, zrovna do Bčka Poruby? Vlastně já jsem byla ty 2 roky ve Švédsku. Byl to takový, nechci říct, že horší tým, ale byl to horší tým. Ucházeli jsme se na nějakém 9., 10. místě tabulce vlastně z 10. Takže bylo to celkově na psychiku velmi, velmi těžké. A nebyla jsem asi na to ještě připravena. V těch nějakých 18-19 letech zápas co zápas prohrávat. A ať už to byl zápas prohraný 6-0 nebo 2-1, tak stále to byla prohra a bylo to těžké. Takže chtěla jsem nějakou určitou změnu. Tak jsem chtěla vlastně vrátit se do Česka s tím, že zkusím i vysokou školu. Což jsem vlastně nastoupila na vysokou školu, nějak to ani nedopadlo. Zjistila jsem, že to není pro mě a chtěla jsem se vrátit zpátky do Švédska. No. Perfektně. Já se jenom o té Porubě zmíním velmi krátce, protože stále se připomíná čisté konto v mužské soutěži, co by golmanka. Byť soupeř tehdy nebyl úplně asi z těch nejsilnějších v kraji, ale celkově jaká byla ta úroveň z pohledu ženy brankářky a krajský přebor mužů v Česku? Je to něco vůbec srovnatelné, nebo je to úplně jiný hokej a nedá se říci? Že možná jenom je tvrdší střela, ale nedá se to vůbec srovnávat. Tak nějak jako srovnávat nemám asi s čím, protože furt to jsou jako chlapy a nevyzkoušela jsem nic jináčího, co se týče mužské soutěže. A jako bylo to zase něco nového pro mě, byly to fakt chlapi, kteří už mají něco za sebou, vyzkoušeli si třeba první, druhou ligu, měli ten hokej taky jenom takový jakože k té práci, takový ten jakože koníček, ale myslím si, že zase to byl nějaký krok dopředu, že jsem si vyzkoušela zase něco nového a myslím si, že do budoucna by se klidně dalo hrát v té mužské soutěži. Už se to vlastně, nebo v Německu jsou vlastně 2 brankářky, 3 brankářky, které hrajou normálně ligu mužskou, takže není problém si myslím tu ligu hrát. To bylo tehdy, v té době už tam snad byl Marek Ivan, Miroslav Javín a už tady ti hráči, kteří i tu extra ligu kusili a vyloženě dohrávali s tím, že Miroslav Javín hraje i teď v 50 něco letech, to je nestárnoucí hokejista. Tak možná se přesunu k reprezentační éře, protože tam stále působíš tam dlouhé roky. Získala si bronzovou medaili s 18, jestli se nepletu, je to už 7-8 let zpátky, docela dávno, ale zatím se čeká asi na nějaký velký úspěch toho ženského hokeje, nebo čím je ten český hokej ženský o ten kruček pozadu oproti opravdu té elitě? Těžko říct, já si myslím možná, že ty podmínky tam byly, jsou, učí se k něčemu novému, mně přišlo, že jsme nějak stáli na místě a neuměli jsme se rozhoupat, ale za poslední 2 roky si myslím, že jsme se posunuli už dopředu a vlastně loňská sezona byla pro nás taky výborná a nebýt toho koronaviru, tak si myslím, že bychom udělali i úspěch na mistrovství světa, protože vlastně sezonu jsme měli fakt dobře rozjetou a uvidíme, co vlastně nám to přinese, co přinese teďka vlastně změna trenéra a všechno. Ale dívám se teďka na reprezentaci hodně pozitivně s tím, že by nám to mohlo vyjít a mohli bychom se už pomalu srovnávat s tými, jako je alespoň Finsko. Protože jednu dobu vaším konkurentem největším asi bylo Japonsko. Zdá se mi, že jste s ním vždycky bojovali o nějakou tu účast v nějaké skupině.
Momentálně vás asi čeká nejbližší velká akce, bude olympiáda, jestli se nepletu, nebo kvalifikace na olympiádu. Ta nás měla čekat, ale je posunuta až vlastně na srpen 2021, myslím si. Takže, no, takže vlastně budeme mít, bude před náma stále nějaké to Euro Hockey Tour a všechno, takže myslím si, že je to možná, možná pozitivum, že se můžeme víc, víc sehrát, víc, víc té komunikace tam být, víc si zvyknout na nového trenéra. Takže uvidíme, no, ale jak už jsem řekla, vidím to všechno pozitivně a myslím si, že nám to vyjde. Dobře, četl jsem na Hokej.cz od právě kolegy Adama Bagara, kde si říkal, že jsi zahrála právě proti Pastrňákovi. Vzpomínáš si, co to bylo za utkání? Protože já jsem se snažil dohledat, nenašel jsem. To bylo nějak, když jsme ještě jezdili pátá, šestá, sedmá, osmá třída. Tady takové ty mládežnické. Takže v tady tomto jsme vždycky, když jsme jeli do Havířova, to si pamatuju, tak první se nás zajímalo, jestli hraje Pastrňák, Bednář, Spratek. Myslím si, že tady tato trojice. Myslím si, že tam byly dva, tři zápasy, kdy proti nám hrál, protože vlastně už v této kategorii David byl fakt jinde. Byl vždycky o třídu maximálně, možná dvě, tři výš. Takže už tady v těchto letech David vynikal. A potom to byl rok 2000, myslím si, že 12, kdy jsme byli spolu ve výběru ES Sport. Myslím si, že to byl ES Sport Cup v Porubě zrovna. A myslím si, že i Lekov Cup v Plzni. Takže pár zápasů je a vzpomene si třeba i na nějaké jiné hráče i z té mládežnické éry, kteří dneska hrajou třeba extraligu, případně vidíme v NHL, nebo už nikoho si neuvědomuješ z té své éry? Nejsem si jistá, jestli Kuba Vrána, když jsme hráli s Letňany, ale nejsem si jistá. A potom jenom takhle, když si zpětně vzpomenu, Tomáš Hřeš, Kuba Gelnar, ale nevím, popravdě fakt nevím, kde ti kluci jsou, kde hrajou, protože tu Českou ligu moc nesleduju. No. Kuba, no jeden to zkouší v Olomouci, druhý hraje univerzitní ligu, takže stále působí aktivně. Když se podíváme ještě na tebe, co by brankářky české reprezentace, jak cítíš konkurenci nastupující generace, byť si strašně mladá ještě, tak v tom ženském hokeji přece jenom není neobvyklé, že hráčka má 13, 14, 15 let a prostě hraje i větší akce, nebo minimálně ty vyšší soutěže. Vidíš tam nějakou velkou konkurenci v současnosti a je to dobře pro tebe, že roste konkurence? Tak já si myslím, že je dobře, že konkurence roste, že je stále na čem pracovat, stále se zlepšovat. A já si myslím, že nejsem to jenom já, ale jsou to i ostatní holky, jakože golmanky, které to taky cítí a taky na sobě pracují, ale já se tady tomu nebráním, jsem naopak ráda a je to pro mě taková jakože čest tam někoho mít a vidět, že ty golmanky fakt rostou. A cítíš se být i v roli nějakého mentora, že říkáš už těm holkám, co udělat jinak, co lépe? Nebo zatím se sama necítíš na takovou už zkušenou golmanku? Protože v té reprezentaci už si 8 let, když počítám mládežnická léta. Je to dlouhá doba. Je to dlouhá doba, ale nějak nechci být ta, která řekne hele, udělej tady toto jinak, nebo říct, měla bys to dělat takhle. Já si myslím, že já sama dělám taky chyby. Taky nejsem nějak perfektní, takže každá holka má svůj vlastní styl, ale snažím se být ta, která je tam vůdčí, no. Že ty chyby se snažím fakt vyvarovat se jim a být takovou tou hlavní, no.
Ty máš určitě velkou podporu rodiny, co se týče hokeje, protože Kuba Preslav hrál za Porubu, nyní už asi skončil s hokejem podle posledních zpráv. Táta dlouhé roky trénoval mládež, určitě jsou oba dva hrdí a sledují tvoje výkony. Navštěvují tě někdy nebo vůbec nemáte čas na nějaké výlety do Švédska a dívat se na tebe, jak hraješ? Tak vlastně nejsou to jenom oni dva, je to i mamka vlastně. Všichni tři mě podporujou, jsem za to hodně ráda. Mamka už tady byla dvakrát ve Švédsku, stihla i zápasy, což jsem ráda. Mohla vidět město. Taťka bohužel z pracovních důvodů ještě se vlastně nemohl ukázat. Takže vlastně ho jsem viděla pouze, když jsme měli nějaký reprezentační kemp v Česku, tak se přijel podívat, ať už to byl trénink nebo zápas. Že stále rád, že mě může vidět a vidět, jestli se nějak zlepšuju nebo ne. Samozřejmě je to furt taťka a hlavně bývalý trenér, takže vidí nějaké věci a snaží se to potom jako říct a vylepšit. A bratr bedlivě sleduje veškerý zápas a je to takové jako, že jde vidět, že je to bývalý hráč a něco nahráno má. Že si se mě dokáže udělat i srandu a poškádlit, no. Ale každopádně, jak vidíme, v sociální sítě jsou všichni tři hrdí na tebe. To vždycky jakýkoliv tvůj úspěch to oslaví více než ten svůj, takže určitě fajn mi tohle zázemí. Já možná přijdu, protože bylo to velmi narychlo, ale dva diváci se ozvali s nějakými dotazy. První byl Adam Siri, který se ptal, jak vzpomínáš na kariéru v Porubě. Já na to vzpomínám velmi dobře, já jsem za to ráda. Vlastně Poruba byl tým, který mě vychoval, který mi dal tu možnost jako holka hrát hokej s klukama a vyrůstat mezi nima, takže jsem velmi za toto ráda. Byla jsem tam do nějakých 17 let. Mohla jsem si vyzkoušet extra ligu dorostu. Myslím si, že tam byla i liga staršího dorostu. Takže to bylo velmi, velmi příjemné léta, no. A nechci říct, že by jsem se i vrátila, ale třeba za pár let v roli trenérky uvidíme. Bylo by to fajn. Poruba, když jsi měla svůj ženský tým, tak kdyby si jedno obnovil, proč ne, bylo by to taky fajn. A ještě s takovou legendou na trenérské lavici. Každopádně, když už se někdo ptá, jak vzpomínáš na minulost, sleduješ vůbec současné dění HCT Torax, nebo nemáš opravdu čas, aby si každé kolo sledovala výsledky? Loni jsem hodně sledovala zápasy s Litoměřicema, popravdě, protože měla jsem tady vlastně spoluhráčku, která je z Litoměřic, takže jsme se tak jako navzájem škádlili, ale abych řekla pravdu, tak ten český hokej, ať už je to první nebo druhá liga, to nesleduju. Občas ty výsledky té extraligy. Začala jsem to hodně sledovat, tu českou ligu, když se vrátil vlastně Dominik Hrachovina do té extraligy, ale nijak extra nesleduju tu českou. Takže je to nějaký tvůj vzor hokejový? Když se tak začal sledovat, nebo... Nechci říct, že je to hokejový vzor, spíš je to kamarád. A hodně mě zajímalo, jak se v té české lize uchytla. A no. Velmi, velmi jsem byla překvapená, že se takhle uchytil, že mu to sedlo a předvedl výkony, které vlastně umí. No. Má vůbec jako brankářka hokejistka nějaké vzory, co se týče ženských vzorů hokejových, nebo jsou to spíš tí muští, protože přece jenom Haška, Čechmanka znají všichni, ale kdyby měl z fleku říct nějakou golmanku jinou než Peslarova, asi to bude těžké za mě teda. To záleží na tom, jestli ten určitý fanoušek sleduje ženský hokej nebo ne, ale je hodně, hodně brankáře, který vlastně měli nějaké ty určité výkony a úspěchy. Jen teďka vlastně já jako tím, že v tom ženském hokeji jsem, tak vím, že byla Kim Martin, tam vychytala pro Švédsko stříbrnou medaili. Je tady Shannon Chabaros z Kanady, velice kvalitní golmanka. Zuzka Tomčíková, která pomohla slovenským hokejistkám na olympiádu, takže jako mohla bych jmenovat, ale to je tím vlastně, že v tom jsem.
takže holky jsou. Já svůj vzor mám, je to vlastně taky Martin ze Švédska. Měla jsem čest i proti ní nastoupit, takže jsem velmi za tady toto ráda a je to pro mě taková vzpomínka. Perfektně. Druhý dotaz, jsou to spíše dva dotazy od pana Jana Kovaříka. Prosím o srovnání ruské a švédské ligy. Řekla bych, že švédská liga je hodně o zkušenosti a skills. Je i rychlejší a naopak ta ruská liga je víc taková pomalejší, víc stylová. Je to takové tvrdší, no. Takže to i více do těla, ta ruská liga? Je to tak, no. Jako, hra do těla je všude zakázaná, ale je to víc do těla, víc to pouští. Takže ti rozhodčí prostě mají radši, když ti lidi nějaké emoce tam vyprodukujou, když se dvě hračky srazí, spadnou a asi je to pro ně atraktivnější, tedy. Je to možné, byly tam ale nějaké i takové, že by se to nemělo dělat, že to jsou furt jenom holky, že vlastně může přijít k úrazu, ale když si to vezmu takhle, tím, že jsem vyrůstala mezi těma klukama a k tomu hokeji to patří. Ty nějaké ty srážky, nějaké ty bodičky. Takže tady ve Švédsku se o tom loni taky hodně spekulovalo. Je možné, že to tady povolí, že vlastně se bude moct hrát do těla, ale všechno jenom v budoucnosti, takže ještě uvidíme, no. Takže přibudou hokejistky bez zubů. Bez zubu ne, ale možná bude víc modřin. Dobře, a druhý dotaz pana Kovaříka je, jak probíhá takový den Kláry? Asi v tom Švédsku je lepší popsat. Momentálně teďka ve Švédsku, tak můj den je vlastně ráno v 7.15 začnu v práci. Jsem tam do nějakých 3:15 do 4. Pak mám hodinku na to, abych se najedla, převlíkla a šla na trénink. Máme tady vlastně týmové tréninky, vlastně přípravu na sezónu, který trvá vlastně nějakou hodinku a čtvrt. Poté, jestli nějaké to počasí je a u tréninku jsme se zapotili, tak skočíme tady do jezera. A pak jdu domů, najím se a do postele, no. A když je víkend, tak se snažím ráno jít na trénink, vlastně udělat si nějaký individuální trénink a pak záleží na počasí, buď si někde poflakuju po venku a snažím se opálit, a nebo když je déšť, tak zalezu do pokoje na gauč a pustím si Netflix, no. A máš vyloženě ve Švédsku už nějakého svého fanouška, který prostě za tebou jezdí se dívat na každý zápas, nebo píše, ptá se, chce podpisy, nebo něco takového v tom ženského hokeji není. Já dnes na prostředí švédského ženského hokeje tak netuším, jestli v Česku asi moc fanoušku nechodí, to vím, ale jak to je v té cizině? Tak na naše zápasy taky moc lidí nechodí. Vím, že tam je ale jeden, který pravidelně chodí na naše zápasy, občas po zápase napíše. Teďka přes léto občas napíše nebo takhle. Já osobně mám dva, kteří mi tady ve Švédsku takhle píšou, ale nějak jako, že bych velká kamarádka byla s ním, a to se říct nedá. A myslíš si, že celkově ten vzhled hokejistek nějak pomáhá, třeba že čím pěknější hokejistka, když to řeknu takhle přímo, tak tím více fanoušku, nebo ten sport je takový, že ten vzhled ty fanoušky ani moc tak nezajímá. To je přece jenom na volejbal, často ti muži chodí, právě protože vidí ty volejbalistky tak, jak vypadají, ale v tom hokeji se zakryjete celé od hlavy až k patě, takže nevím, jestli... No, já si myslím, že na tom hokeji to je jedno, jestli ta holka je krásná nebo ne, že vlastně všechny máme na sobě tu helmu s košíkem a je jedno, jak vypadáme. Spíš potom mimo ten led záleží na těch mužích, jaký vkus mají. Dobře, já tě nebudu už dále trápit. Moc ti děkuji, že jsi udělala čas na náš první rozhovor. Popřeju ti a těch zlatých hokejek a úspěchu určitě bude přibývat. Především s tou, nemůžu říct jenom klubově, ale i s tou českou reprezentací, protože tam ten velký úspěch by určitě přinesl velkou základnu i těch hokejistek v Česku. A snad se někdy potkáme, nevím, jestli v dresu Poruby, ale minimálně třeba na té lavičce, jak jsi říkala, určitě by to bylo příjemné, ale vzhledem k tvému věku
Já už se toho asi ani nedožiju. To bude za hodně dlouho. Uvidíme. Já děkuji za rozhovor a budu přát Porubě, ať se jí daří v letošní sezóně. A my tobě taky přejeme, samozřejmě, jenom úspěchy. Tak děkuji moc. Moc. Měj se pěkně. Taky, ahoj.